Ahoj, já tě vítám u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na dvě creative mapy, které jsem já sám postavil a které ti zaručně zlepší tvé edity. Momentálně se nacházíme na první mapě a pokud sledujete třeba můj TikTok a nebo mé sociální sítě obecně, tak už víte, že mám tady tu 1v1 zero delay mapu se slow motionem. Pojďme se na ní podívat, co a jak tady funguje. Takže můžete tady buď to hrát 1v1, jak už jsem z názvu napověděl, a vidíte tady tu rampu, anebo můžete tady freebuildit, což já nejčastěji využívám právě ten freebuild, který je fakt super. Si můžete všimnout, mám tady 0 ping, normálně mám třeba 20 až 30 a FPSka, jak si můžete taky všimnout, tak mám 300-400, jo, když se na mé pohybu nekoukám ani nahoru, ani dolů do jednoho místa. Takhle jsem všude vymazal všechny hory, nepotřebné věci, co prostě tady jen zbytečně plní místo a nějak té mapě neprospívají. A k čemu vy tady tu mapu vlastně můžete využít? Takže pojďme si dát příklad, učíte se triple edit. Stane se vám například takováhle věc. Vy, co můžete udělat, tak si dáte tady rychlost třeba 0,75 a jak si můžete všimnout, není to až tak dobře vidět, ukážu vám tady na 0,5, jak to je všechno zpomalený. Nejste zpomalenom vy, ale i celý Fortnite. Krom teda editování a stavění, to jede furt stejnou rychlostí. Pojďme si dát zpátky 0,75 a vyzkoušet si triple edit. Máte na to méně času, nevyvíjíte na sebe takový nátlak a můžete pečlivě trénovat váš crosshair placement a edit timing. Pokud si chcete vrátit lepší rychlost, tak vystřelíte tady na jedničku, máte ji zpátky, resetem, zničíte buildy. Těch rychlostí je tady samozřejmě víc, jak si můžete všimnout, a doporučuji vyzkoušet všechny a jak jsem říkal, hodně vám to pomůže s edit timingem, pomůže vám to s crosshair placementem a obecně soustředěním se na ty edity, protože když trénujete nějaký složitý kombinace a podobně na jedničkový rychlosti, na ty klasický, tak to může být občas velmi těžké. Nyní jsme se přesunuli na moji editovací mapu, jak už si můžete tady všimnout, emote for going back to the lobby, takže když zaemotujete, hodí vás to zpátky do lobby a pojďme si podívat, co tady vlastně máme. Takže máme tady grappler, kterým se můžeme pohybovat, máme tady spectate v případě, že třeba hrajete s kámošem a chcete se koukat, tak edituje. A máme tady edit speed a settings tady té mapy, takže tady si můžete zvolit, v jaký rychlosti chcete trénovat a pak tady máte pro resetování map. Tak jako prvně tady máme edity nahoru a máme tady veškeré edity, které můžete praktisovat a vedou směrem nahoru. Máme tady single edit, double edit, triple edit, máme tady triple edit s resetem, pak tady máme klasický jakože přeskouny a flipování ramp. Jak jste si mohli všimnout, když jsem doběh úplně dozadu, sportlo mi to zpátky sem a hnedka můžete jít na další drill. Emotem, ať se vrátíme do lobby a pojďme se teďka podívat na editování dolů. Takže editování dolů je to tady takhle zas prostě klasické editování dolů, je tady ta rampa, je to úplně stejný. Double edit, single edit, triple edit. Tady se ještě můžete podívat, co tady všechno je. Pak si to samozřejmě vyzkoušejte. A tamhle jsou vlastně edit towers. Takže učíme tady na edit towers, tak nás hodí sem, prostě tady do zádějc trošku. A jak si můžete všimnout, tady máte nakreslený, co vás vlastně čeká. A tady máme třeba klasický podlaha rampa, tak pojďme si to ukázat, podlaha rampa, jo. Něco takovýhleho. Zase když se projedete až dolů, tak vás to hodí zpátky. Pak ještě tady nějaká klasická jenom jednoduchá podlaha a kouny. Pojďme se teďka přesunout na edit tunnels a jak si můžeme všimnout, máme tady vlastně edity od těch nejzákladnějších, jednoduchých až po ty trošku složitější. Pak tady máte 7 úrovní takového mini edit kurzu, kterým můžete probíhat, praktisovat váš crosshair placement, editování a podobně. A tady úplně na konci, jak si můžete všimnout, tak je tady taková zajímavá věc a pojďme se podívat, co v ní je. Takže jsou to vlastně triple edity do strany. Máte několik triple editů na pravou stranu, pak na levou, když to proeditujete se, tak pak tady máte tak jen editování dolů zase. A jako poslední tady máme edit kurz. Tak jen to vypadá, když do toho skočíte a běžíte a počítá se vám čas. Jinak na Discordu teďka běží soutěž, takže určitě se mrkněte, ať o nic nepřijdete a můžete tady tak jen praktisovat. Já jsem ten edit kurz teďka lívnul, ale chci vám ukázat jednu věc, že máte tady ten button, který když k němu přijdete, tak se vám resetne mapa.
A pokud chcete třeba praktizovat jenom editování nahoru, můžete si projet všechny, pak si to resetnete a můžete jít znova. Nebo u toho edit kurzu, projete edit kurz, chcete překonat váš stávající čas, můžete resetnout mapu a jedete znova. A v poslední řadě je tady ta budka na změně skinu. Díky moc všem za sledování tady toho videa. Doufám, že vám tady ty dvě mapy, které jsem sám postavil, hodně pomůžou s editováním. Pokud máte nějaké nápady, co přidat do jakékoliv mapy, tak mi určitě pište na Instagram nebo na Discord. Velmi taky budu rád, pokud mě budete chtít podpořit, že použijete můj support creator Hotnemo a vidíme se v dalším videu.